Ready? Go! Ty piču, mi to asi dobrý. Co je, Matěj? Co ti jede? Co je? Ale já jsem vyčerpaný. Já určitě. To se nechám ten teď. Normálně polož se, vám postu. Já to normálně... Já jsem prostě vyčerpaný. No. Co? Dobrý. Je zavod. Go. Tu jdeš vývolačky. Co mám robit, piče? Však nevyprávaj toľko a sústreď sa, ne? Zkus takový pokročit kolena, je to dole. Čau. Tiríka. Zlodíme sa. Steady, go! Tady je speedrun, ne? No tak paťme na steroidoch to je. Ready, steady, go! Potom jít dole. Kam to stojí? Tak máte ty ruky, vážně. O 3. No to. Dávaj teprve do neho. No. 3, 2, 1, go. Jak jsme to měli narovno? Počkej. Je to dobrý, cez palec? 3, 2, 1, go. Asi nevím, ne? Ještě to chýba ten Subway Surfer gameplay. 3, 2, 1, go. To piče. Matěj, nastavit takhle ten testy. A on si něco pichal. No. Dávám policajt. Dá se nic. Ty jakože, kde máš ten pocket, normálně, že bylo? Však na faul. Ready, go! Dobrý. Ty stiče to celý slovo, ne? Čo zase ho vybal? Doš? Bojuj, ne? Ale snažím se. A já se nesnažím. Tak bojuj. Akci? To ti jebe? Kjuča. Vyhrá tento skoro spadne na zem. No pláč. Už ani netlačíme. A nechce. Ne. Je tam. Já se bojím času. Co pojď? Ready, go! Ty pičo. A vidím, jak se trase prade. Ale že to. Dobrý, jsem ready. Počkej, vytočit zápěstí, vytočit. Tak to? Tak. Ready, go! A to ty piči. S ním to poslal, co to svoje. Asi tady máme být popruhy. To je peklo. Jedna. Ček se moví to oko. Ready, go! Dobré, ale možná
50 minút. Dobrý, ale Start. Bude dôležité. Víš, že máš úplně napiť. Ready? Go. Za to máš. Wow. Nevíc se snad. Ready? Go. Konec? Ano. Ready? Go. Právo nechat to ne? To jste co dát. Jak se poškramal, tak se spustil hentyho, takže jo, máš faul. Jo, pojď dál, ne? Co si? Nemá silu, on se bedláře. Maťo to ještě projde, nás bude plakat, protože se napíká. Pojď se dostal. Zapěstí. Tak. Ready? Go. Ready? Go. Konec? Ready? Go. Jině jsem začal. Ready? Go. Ready? Toto je. Co? Tak? Ready? Go. Bude si rychle. Maťo bude ještě čemp, ale radši. Bude to lepší. Ready? Go. Míra, tam. 3, 2, 1, go. A on je dobrý, ne? Neslyšel vlastně. Ještě ne, ale už bude pohodě. Potom to auto bude nárazné. Ale bude rozjevaný. 3, 2, 1, go. Pomeň. Ready? Go. Dáme, pojď. Pojď. Pojď, pojď. Ready? Proto si chtěli to. Koukaj na něj. Ano, Dáme tempo. Maťo, pohled. POV. A tu ruku takto musíš, víš? Ready? A pač. Útoč. Jsi trochu lepší. Tento zápas, tak to může být huge. Mě ale natáčaj. To bude vypadat na videu, že prostě Dobro jsem natočil. random věcí a Ready, go. 3, 2, 1, go. Dva na pětě prostě. No, takže. nějaký found footage. Natáčaní tak robí, víš? Ty kokos. Pojď, závěr, pojď. Záběr? Ne, už jako... Co je? Když mi kosa. Prostě méně vlasy. 2, 1, go. Boj, Paťo.
Zaber! Do piče, Pati, ty to máš celú dobu naopak, do piče. Už to má byť takto. Vládate. Já mám taky myslím. Double Kings move. Má to čo Vládate, co ty běž? Točí mi nohy. Piče, nedal jsem. Já mám odebané rameno, snad. Bicák byl odebaný. Tam nedal všecko. Když mám na konci na velký, když je celkem velký. On ho parkají trojky. Parka trojky je to? Tak je to Maori, tak No prostě celé takové kotované nějakým hlasem. Je to opravdu krásně napukované. 3, 2, 1, go. Letnická reakce na mě. Forward. Jaj. Ready? Go. Tak.